Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Toto je první herní video na Conquerors Games. Já děkuju, že jste toto video shlédli předem a je tu se mnou Souknes a... Já. Můžeš pozdravit, jako. Teď jsem řekl ahoj. Ale ten Čau. Máš jedno. ale... Jak Aldro je tady s náma, ano, tady ten podivný hrajem lolko, že jo. Au, defuk. Tohle bude teda úvodní video tady z League of Legends. No, úvodní video, tam normálně teďka... Jako úvodní video z téhle hry. No, teď jo. Měl tady být s náma i Rogi, ale on se tak jaksi v minulý hře naštval, že jsme ho pořád zabili, že jsem ho já pořád zabil, tak se odpojil a... Tak se na něj kašlem, to je jeho chyba, že jo. Aldro se vám teď představí, co hodlá natáčet a podobně. No, takže já hodlám natáčet samozřejmě League of Legends, což bude asi moje specialita, pak s Rogim budeme natáčet Guild Wars, no tedy ten League of Legends budu natáčet s Souknesem, možná i s dalšíma, ještě uvidíme. I se mnou. A s tebou. Potom budeme natáčet určitě... PlanetSide. Jo, nech mě mluvit. Možná i jsem si teďka nedávno stáhnul Ghost Recon, takže budu možná natáčet i s Rogim a Trankinem. Takže mnoho her, pak Battleforge a další věci, takže uvidíme. Ještě do tu teda, abych nezapomněl. Tak jdu tam. No teď momentálně asi, co tady děláme? A můžete normálně mluvit jako předtím, jako já. No jasně, pojď. Já mluvím jako předtím. Zabijíme miniony. Ale tady není válek, teď nemáme... práce. Hej, ale víš co, není tady válek, nemáme komu nadávat. No, to je špatný. Již nechte ho bejt, ještě to bude něco jak s Daladem, neutlačujte Malka. Počkejte chvíli, no. Rádi utlačujeme Malka. Když tak Malek je Rogi. Říkáme Malek, to je jeho přezdívko Malek. Jenom kdybyste se divili, kdyby tady někdo u mě mluvil, tak tady mám vedle sebe brášku, on se mu slíbil, že se může koukat. A tak je sticha. Tak by sticha správně. Bude sticha, je tě vlastně. Já budu sticha. Já taky budu sticha. Budeš pustit. Fajn. Tak, může být. Já, taky to nešlo. Trošičku pryč. To je nejlepší, když máš Morgana, se můžu schovávat za miniony. Ale já nemám ještě ty vylepšený spely, takže mám malej damage. Jsme moc plýtvat, jste na mě dva, takže jako to je. Ahoj. Tak ne, tak nechci pět. Přesně. Já akcípnout? No. Dohání. Jsem si dával bacha. Mati? Já ti řeknu jedno písmeno a to písmeno bude vždycky takový znamení jako zaútočit, jo? Okay. Ale teď já to pozná, ale tak to ne, každý to písmeno bude jiný. A teď to jako ty... Prostě to je taktika, to. A ti řeknu písmeno. Takhle začínám vše úžasná taktika dělat. No, já nevím, to bych se dobře znamená. Se líbí, že tak změnili... Třeba řekni, jaký máš postavy? Já? No. No takže, vidíte, já mám hodně postav. Moje nejoblíbenější, tak 3 moje nejoblíbenější vám můžu říct. No, nebo 4 spíš, protože u těch se nemůžu rozhodnout, která je má favorite. Takže, jeden z té nejlepší 4 mý je tady Kha'Zix. Pak určitě Ziggs, jestli ho znáte. Pak Mordekaiser. A jako posledního bych tam dal asi Gangplanka. To jsou takový 4 moje nejoblíbenější a nejlepší postavy, za který hraju hodně často. Asi nejvíc killů, co jsem si koukal, jsem dal za Gangplanka, takže příště si za něj asi zahraju, ať vidíte, jak se za něj má hrát. Ale trošičku útoč, jako... No, pořád. Takže jako to já nemůžu. Ano. A taky nejde zvládat. A co děláš, kdy do tebe věš, víš o tom? Že ona nevíš, to neměla. Tak když do mě útočí, tak do tebe nevěš, to ti nedošlo? Ne, teď by to došlo. No,
hnusný, nech ho žít. Cítni to. No, na něj nemůžu jít, že jo, protože... Pojď k věži. Si do toho. Jsi mi zdrhnula. Aspoň, že to. Se taky... Tam budu, co? Já tam budu hnedka. Já on se rekolnul. Já už jsem tady. Jeden nikdy neví, jako se mám. A on má ten port. Ne, když máte teleport, to celebry. Tak fajn, už běžím. Aby. A jdeme dál. Tak čau. A zavři mi dveře, jo? Tak fajn. Teď vás tu zavřu. Jsem trochu... Ha, ty jsi to myslel vážně. Až budu mít ultinu. To bojím. Neboj. Moje ultina není zase tak dobrá, ale jako... Já kdykoliv si vylepším ultinu, nebo si ji jenom koupím, tak si můžu jakoby updateovat všechno používá. Jakákoliv z nich. Takže to, jak jsem na vás vystřeloval, bude tak 3krát silnější než předtím. A to není. To potom. Já vám to potom rád ukážu. Už máš ultimu, to není fér. Jo, hele, a. Takže bych Jo. to nepočil. Už je evoluce začíná. Jaká evoluce, ty si nějak budeš mít? Aha, to byla ultina. Ne, nebyla. Ačko! Tak asi ne. Ačko, dělej! Uteč, nemá to cenu. To jsme akorát chcípli. Počkej, až budu mít ultimu, já. To byla chyba, večer. To byla, nebyla. Mělo být chyba. Ani neříkejte si jménama. To máš jedno. Koho zajímá, jak se jmenuje? Co by zajímá To je ještě moje přezdívka. Máš jedno. Ever. Ono, kdyby mi Matěj nevyžíral miniony, tak jako já bych už měl třeba takových 1500 životů, ale Matěj mi vyžírá miniony. To byla velká chyba moje. Zabijou. Dav. Jo. Krása. Super. Chytrá věž. Já už myslel, že to dám, no, ale... Si moc věřím. Oni se vždycky pohnou, ty miniony. Já chci ještě jednou evoluci. Já mít rád evoluci. S kým tam zase mluvíš? Sám ze sebou. Aha. Dobře. Zabij ty miniony. Máš další level, pak budeme mít ultimu oba. Tady na Aladora je to trošku nefér, že jsme dva. Ale my to tak oba tak jako ne moc umíme. Máš hrozný dosah tady ty kraviny. Tak ta kravina ani moc ne... Už mám ultinu, dobrý. Jo, a on má od 2 hlavně víc a od 2 od, jo. Ty ostny jsou hrozný. Ty nemáš jíly? Já mám míle. A opa, tak on má víc. Je? Já se divil, kde je. Co to bylo? Já ho nemůžu zabít takhle. No, se si nedivím. To je trošku jako tupý. No, čau. Ne. Já jsem tady. Já už myslel. Ne, ještě to nemůžu. Mám takovou chuť vyrazit té věže a prostě ti dám zabít, ale... Ale nejde to. Ale ne, pojď. Mě zabil. Já vím. To je dobře, že to víš. Když tak běž do něj, teda až Někdo na mě přijde. volá. Já mám asi jít na jídlo, ne. No, my to zatím vyhrajeme a ty zatím běž na jídlu. To není fér. Já vím. Tak se nás zkus ještě killnou. No a co tak? Ale je jídlo.
Tak nepočkaj tak 10 minut, takže tam to nepřijde. Jo? Teď 10 minut. Si myslíš, že nás za 10 minut dá? Já bych řekl, že je to umožní. Já si taky myslím. Já nemám manu. Já se rekonu. Dík za info. No Dominiku, to tam nechod. Ještě mě jediný trefit a stojím na místě. Jako nechceš mi něco udělat třeba, jako když už tady něčím běž. Já nemám čím. Ty chci to. No pojď za mnou. Já fůl. Hajze. Dělej do něj, do něj! Do něj! Já běžím a on to portnul zase. Tyjo, jak jsme ho mohli teď nádherně dát. Ovládnu. To dokážu. Jo! Jo, dobře. Ty seš to. Ale stejně to. Ale dalo mi to 2 levely. Cože? No, dalo mi to 2 levely. Z 6 na 8 mi to dalo. Já bych dal chvíli pauzu jako s natáčením, aby jsem se došel najíst. To nemůžete dát pauzu jako volka? To nejde. Tady. To máte blbý, ale já chci natáčet dál. No, jo, no. I to stejně nevyhrajeme, když už nám zničil věžku. To je jasný, že to nevyhrajete, ale jako... Když by jsem odešel, tak to vyhrajete na 100%. Jak si věří. Dneska jenom tak rychle najíst. Takže... A to, já jsem to ukázal na 10 minut, taky když vás dokážu zničit na 10 minut. Nebo to pak nějak zkusím prostě jako se najíst a přijít sem. Takže to bude chvíli. Ty dokážeš se najít, že jo? Jako, takhle jsem to zrovna myslel. Taková armáda minionů, omg. Kde jsi tady vzal? Zase vedle. Tak jako to Běž do něj, běž do něj. No, to se neměl placement takhle. To nevadí. Tak dlouho se ti to reklo? Za chvilku je to zase spát. Okay. Proč jde po tom slabším vždycky? Proč myslíš? Šmrtvé, to Já vím, abych stejně neutekl už. To je stavej! Jo, to nejde. To nejde Dáváte si. se? No. Že byste to třeba ve 20, že byste to surrender, jo? Asi tak. A jak se dává surrender? Musíš do chatu napsat, já ti to potom nadiktu, až bude 20. Aspoň nový. Je mezi tím vás ještě párkrát kill, aby viděl. Ale takhle vidíte, že tady Aldros prostě je lepší než my 3 ještě s Rogim. Dohromady. No, než dohromady, takže ono... Je to tak trošičku jedno, on by nás snad dal, i kdyby nás bylo víc, i kdyby to bylo třeba 5 na 1. No tak to bych neřekl zase, jako podle toho, kdo by tady hrál. Co to jako dělá? Ježíš, já jsem si toho nevšímal. Co to bylo? To je jedno, já jenom surrender. Je vidět, že Dominik je pozorný, jenom když hraje tady s Aldrem. Zase Ale si. surrender můžu dát až ve 20, takže za 6 minut přesně. Dáte surrender, já vám to pak nadiktu. Takže toto video nemůže být zveřejněno. Jak to? Už mi řekl zase Matěj pravým jménem. Ještě jedno, prosím tě, ty jsi taky řekneme. No, teď už je to jedno, teď už je to jedno, když už nebude zveřejněno. Prosím tě, to je úplně jedno, když si říkáme takové jmény. Mně je to úplně Jo, tranquila. Teď to máš úplně jedno, prosím tě, toto zveřejníme, to je úplně super náhodou. Se zasmějou toho, jak to tady vyzválám tě. Jako co děláš, jo? Jako já se to nestačím, já se snažím se tě zabít. A teď se snažím utíct. Mrtvý. Tak jo, já to surrenderuju. Nemůžeš, ještě za... Lomeno. Až ve 20 minutách hry. Až ve 20 minutách hry, vy jste pak úplně hlupí, nebo co? Já to dávám teď už. A to nejde. Dáme. No tak já jsem to teď zkusil, ale ještě to nejde. Já dám endgame teď, kámo. Ne, počkej. Já vás možná stihnu zabít. Možná stihneš zabít, to je úžasný. Tak dámy a pánové, já vás děkuju, že jste shlédli toto video a zatím se mějte. Čau, čau.
Ever.